Blázna a ne bolestný člověk. Podívá se, když jsme tady maličcí na zemi. Když jsme tady maličcí na zemi, to poznali lidé dávno. A že jsi Bože nad námi, je v knihách psán. Když já se ráno probudím, tak vstávat se mi nechce. Tu slyším tvé ptáčky zpívat a jde to potom lehce. Čím pak jsem si to zasloužil, že mohu se kolem dívat a přitom tiše poslouchat, jak umějí ptáčci zpívat. Pane, vím, je to dar veliký, že tolik tvé přízně nosím, požehnej moje konání. O to tě nyní prosím. Mnoho míst není na zemi, kam uchýlit se mohu. Však v tvé nádherné přírodě jsem rád a šťasten k tomu. Nebe a země pominou, tak viděl jsem to psáno. Jen člověk naivně nevěří, co je mu předem dáno, že musí se životem plahotit a nikdy nenabude klidu, aby svou rodinu uživil a neměl jenom bídu. Jak jen by maličko povolil, jen k nadechnutí krátce, tu hned se objeví potřeba a co je tu ještě práce. Když včera by jen tak zahálel a složil by ruce v klín, tu příroda sama zařídí, že zítra sklidí plín. Nejde se hodit do klidu,
tak přečkat všechny zmatky. Tu příroda sama jediná hned vrátí mu to zpátky. Nebe a země pominou a dvoreček by chtěl víc. Proto se tedy blahočí a nezbude zvolenic. Touha má zdá se ukrytá a mou duši trýzní jen, by za maličkou chvíličku křičela, že musí ven. Já nemám, co bych skrývat měl. Má pravda, ta je prostá. Stačí se kolem dívat jen, zastavit se a postát. Sluníčko ráno vyskočí, osychá mokré chmíří. Pohleďte na tu nádheru, barvami všechno hýří. Má žádost z toho pramení, snad daleko jsem zašel. Když jsem v té boží přírodě své zalíbení našel, je převeliké, široké a konce snad i nemá, když tíhnu k té své přírodě, jež zdá se být němá. Příroda tady okolo, ta domovem mi voní. Šťastný jsem proto na zemi a zpívám písně o ní.